Dobrý, čisto. Celku já jdu víc doleva, jo? Je dole. Jeden je dole. Jeden dole. Leží tam za stromem, jo, bacha. Koukaj mu nohy a hlava.
Tamhle. Počkej, teď střílí po mně. Automat. Hele, já jdu za tebou, mě to v celku fuk. Myslíš, že to budu u někoho mít? Tady? Hm? Že... Jsme dost daleko, co? Ještě do zádu. Nahoru? Myslím, že vidím tu flašku. Myslím, že tam visí ta flaška. Jo. Jo, ta. Tam mají ten bunkr s tu flašku. Takže nás neviděli. Tamhle pod náma jsou naši. Tamhle jsou naši. Searching for us. Tam ostatní jsou dál náš. Tlačíme. Mám. Rozstřílej nám plachty. Já chci, aby zůstali zalezli. Hele, bačo, bacha, tady před náma je jeden, jo, někde, bez maskáčů. Bez maskáčů? Jo. To by měl být vidět. Právě. Je to po Mačovi. Po Mačovi? Po Mačovi.
Cvonku. OK. Ne. Můžem? Ten vlevo je náš? Není. Dobrý, čisto. Počkej, to je ještě tam jeden. Dobrý vám. Dobrý vám. Bacha, tam je jeden. Oni to mají takhle blbě, jo? Jo, to je náš. Ber. Já jdu do toho bunkru. Pojď. Můžu. Já jsem těžký. Pojď, vem si to. Já to vezmu. Pojď. Tam. Jsi dobrý? Jo. Já to vezmu. Pojď těsný. Sorry. Právě na to. Kdo bude brát? Aj vemu třeba. Nem. Nem. Jo, vyslazlo. Pěkně.
Já vím.